Já jsem Martin. A začnu grafem, který není vůbec vidět. Tohle je moje ruka. Ale nejde to nejde za svou první sledba. Ono zase jakoby se bez toho obejdeme, protože když bylo by to dobrý, protože přece jsme na přednášce z termodynamiky a tohle je důležitý jako pro to. Takže asi ne, tak nevím. Jo? Tak pojď. Tohle je Molierův graf. V českých kruzích a hájích na českých univerzitách je to známé jako IS diagram. Je to diagram vodní páry, který se používá pro výpočet, jako ten nejlepší příklad je, že se používá pro výpočet účinnosti tepelných elektráren a turbín. Zajímavý na něm je, mně to přijde teda zajímavý, že tenhle graf má, záleží na provedení, 5 až 6 os. Tenhle konkrétní graf má 5 os, ze kterých se odečítá, že tím způsobem je to takový 5D graf. Když bych ukázal takový ty dvě nejzákladnější, tak ta červená osa, to je osa, která ukazuje izotermu, tedy křivku stejné teploty, konkrétně tohle je 100 stupňů. A ta modrá křivka ukazuje křivku kvality páry. V tomto případě je to, ta křivka říká, že je ta pára z 90% suchá, takže tam 10% vody, než už je to skoro celý pára. Vrde graf, co říkal, používá se v elektrárnách, takže se bavíme o hodnotách od asi třeba 20 stupňů až po 500 stupňů Celsiových a obrovský tlaky. Další taková dimenze, která v tom grafu je, tak to je ta zelená čára. A to je čára izoentropie. A tahle čára, ta hnědo-oranžová, tak to je čára izoentropie. A ještě je tady tahle čára. To je čára stejného tlaku. A v lepších grafech bývá velmi podobná čára, která je stejná jako ta tlaku a určuje izokolu. Dobře, jsem rád, že přišel na přednášku o termodynamice tolik lidí. To taky jste se doufám, že se změnilo to téma, jakože dneska nebude nic monety. V praxi. V praxi je to hezký graf, používá se spíš stranou univerzitách než v praxi. A funguje to tak, že když chce dostat zápočet nebo zkoušku, tak musí zapíchnout tušku přesně do tohoto bodu. A pak začít hledat jednotlivé křivky, aby odčetl veškerou charakteristiku vody v tom daném bodě. Nicméně je to hrozný moser. A existuje na to program, který má zhruba takový ten interface. Já jsem ho schválně přepsal do restového API, ale ve skutečnosti je to takový hrozně hnusný okno. A je tam takový scroll bar a já ten program nemám, protože na Linuxu je to jenom Windows XP. A poprosil jsem svého kamaráda, jestli by mi nevypsal všechny tyhle endpointy, který ten program umí nabídnout. Naši se mi dostalo odpovědi, jestli jsem se jako nepostral, že je tam asi 50. Takže jsem vypsal aspoň takhle ty základní a od nich se odpůjdu. Funguje to tak, že takhle je to fakt napsané v tom select boxu. Takže když potom někdo chce v tomhle konkrétním případě výpočet entalpie, tak musí vědět dvě věci. A to buď to třeba teplotu nebo tlak. Takže v takovým jako restovým requestu by se to dalo napsat tak. Mám tady 50 endpointů a každý ten endpoint chce dvě věci, záleží jaký má. Každý tenhle request tak vrátí nějakou odpověď. V tomto konkrétním případě, protože C++
se bavíme o entropii, tak to prostě nějaké entropii na základě teploty a tlaku. Ještě je tam druhá varianta, jak funkci stoupit. A to je, to jsou takzvané obecné funkce, kde je opravdu matematicky popsaná ta křivka, co jsem ukazoval předtím. Kdy zadám v tomto případě to omezení pouze na teplotu, tlak a ono mi to vrátí veškerou charakteristiku té vodní páry v daných vodě. Tohle je asi pro 550 stupňů Celsia a 10 megapaskalů, takže nálož. Takhle funguje ten program a takhle svým způsobem v podstatě funguje REST API. A já když jsem se to připravil, tak jsem nechtěl zmiňovat REST, protože určitě nechci porovnávat s RESTem. To jsem to řekl asi pětka. GraphQL funguje trošku jinak. A možná teď zdůrazním, že už jsem dneska slyšel, ale už jsem to slyšel i předtím, že si spousta lidí myslí, že GraphQL je nějaký grafové databáze. Není to pravda. Je to, říkáme, alternativa k RESTu API. Je to styl API. A funguje tak, že místo toho, abych měl spoustu těchto endpointů, kam se může uživatel dotazovat, tak existuje pouze jeden endpoint, na který se uživatel, programátor nebo nějaká frontendová aplikace dotazuje pomocí postu, což je tady taky úžasný vidět. V tom postu, v těle toho postu, se právě posílá dotaz, který má tenhle zvláštní formát, který si vymysleli ve Facebooku společně s celým GraphQL. A odpovědí z toho serveru je podobně jako u restového API po 6. Je JSON, který je trošku složitější, je tady víc zamořený, ale v principu je stejný. Tady v tomto konkrétním případě se vlastně vracím zpátky k těmhle endpointům, kdy dostává kdy ten dotaz je postavený tak, že chci vědět nějakou fyzikální veličinu, tady je jakou fyzikální veličinu chci a tady jsou její parametry. Což nutně asi z toho není vidět, že jsem se někam vůbec posunul, vlastně jsem se neposunul vůbec nikam. Možná, že to bude vidět víc tady. Zatímco tam jsem ukazoval víc těch endpointů, tak tady pořád se ptám na jednu grafku a v těle toho dotazu rozšířím svůj dotaz o další položky. Takže pořád platí, že jsem tam na teplotu 550 stupňů a tlak 10 megapaskal, ale zajímá mě kromě entalpie i entropie, objem a kvalita pány. A to API to vrátí tak jako tak. V podstatě je to můj tenhle endpoint. V tomhle je obrovský rozdíl. Já můžu prostě na jednu URL adresu posílat jakýkoliv dotaz chci. A pak, když toto API umí, tak ono mi dokáže vrátit nějakým způsobem strukturovanou odpověď. Může se však stát, že to API to buď to neumí, nebo se něco rozbilo, nebo se posunulo špatný parametry. A v takovém případě by API mělo vrátit nějakou chybu. Ta chyba vypadá zhruba takhle. To tak, jako když se pokusíte poslat na tohle API teplotu povrchu slunce, tak vám to API vrátí, že pára s těmhle parametrama je neznámá, takže jste rozbili fyziku. Takový dobře udělaný API by asi mělo vrátit nějaký návratový kód správný a krom toho vrací, že data ukradně ta fyzikální veličina, že je nul, a vrací pole erorů, kde je nálož chyb, který se vyskytly při tom requestu v závislosti na tom, co se stalo. Těch chyb jsou asi 4 druhy, s tím, že tohle je taková ta největší chyba, kdy došlo v procesování toho requestu, nevrátilo to žádný data, vrátilo to chybu, jsou tam podobné chyby, typu jako syntax error, a v tom případě to vůbec nevrátí ani ten začátek, prostě to selže, vrátí to návratový kód nějaký a hodí to sem error, jakože fyzika nebyla nalezena. Nebo něco takového. Mohl bych tě poprosit, prosím tě, tak budu potřebovat ruce. Děkuju. Já teď ukážu nějaký demo.
A nebo si na chvíli ještě sedí. Díky. Tohle je aplikace, která běží na nějaký Google adrese. V levé části budu pokládat dotazy, v prostřední části budu vidět odpověď a v pravé části, teď já nevím, jestli jsem říkal pravá, levá, nebo jak jsem to pomotal. Ale asi je to jasný. V pravé části je něco jako dokumentace toho API. A tady chci ukázat, demonstrovat nějaký jako velmi jednoduchý příklady, který s tím budu dělat. A za chvíli, až povím ještě trošku něco víc o tom API, tak ukážeme obrovskou nálož, která se s tím dá dělat. Tohle je zatím hodně triviální příklad. Tady vlastně, když se definuje to API, tak ono má čtyři takové jako základní úrovně. S tím, že dvě úrovně jsou důležitý, je tam úroveň dotazů a úroveň mutací. Teď se budeme bavit jenom o dotazech, takzvaných query. To jsou příkazy, které tahají data z databáze. Tady vlastně ta dokumentace ukazuje, jak všechny query je možný pokládat. Takže v mém případě vlevo je vidět, že jsem napsal, že chci všechny filmy, protože to vidím podle dokumentace. A co je tady na tom fajn, že zatímco kdybych to dělal v RESTu, teď se to bude posledný, tak bych musel poslat nejspíš dva requesty, minimálně. Protože bych chtěl všechny filmy a pak bych chtěl konkrétní film, a to API třeba nebude hned poslat najednou. Nicméně z GraphQL můžu poslat, že chci vypsat všechny filmy, takže chci vypsat jeden konkrétní film. To, co se mi vypíše třeba k tomu konkrétnímu filmu, tak to si tady definuju, protože chci, aby mě to vrátilo IDčko, nějaký titulek, a kdy třeba ten film byl natočený. Takže z toho doufám, že je vidět, že na co jsem se zeptal, tak to mi to apičko vrátilo. Ta struktura dat je následující. Mám tady všechny filmy, jednotlivé filmy a tady u nich jednotlivé položky. Když bych upravil, co mě ve skutečnosti zajímá, jakože mě třeba bude zajímat jenom IDčka všech filmů, tak upravím dotaz a to API mi vrátí jenom IDčka těch filmů. Já jsem docela pochopitelný. Nemusíme se tím zabývat víc. Pustíme se do větších složitostí. Větší složitost, jenom o trošku, jsou aliasy. A taky to, že vlastně můžu položit dotaz bez parametrů. Tady je to hezky vidět. Já můžu mít nějaký endpoint. Respektive, já když říkám endpoint, tak já myslím endpoint už v tom GraphQL. Pořád se dotazuju adresy lomeno GraphQL, ale posílám query, kde je vlastně napsáno, že chci všechny fyzikální veličiny, které prostě ta aplikace žádá zpracovávat. A můžu vlastně cokoliv prefixovat nějakým svým aliasem, takže do jisté míry můžu ovlivňovat to, v jakém formátu se mi vrátí data. Ten formát teda je pořád daný, ale tady, kdybych neměl ten alias, tak by tady byl tenhle nový název, v tomhle případě je tady jenom ten alias. A protože fyzikálních veličin je víc, tak se mi vrátí pole fyzikální veličin a zajímá mě jenom název, čili vrátil stejný název a jednotlivá fyzikální veličina. Kdybych tady měl ještě něco dalšího, tak tady ten objekt bude větší bagáž s nějakou další dodatečnou informací. Teď se musíme většinou ještě složitější, tak už začne nějaký ten bod. Tyhle tady já můžu postavit obrovský hafo. Nicméně asi není úplně v zahození připravit si nějaký tyhle dotazy s tím, že je budu chtít později používat. Takže se určitě nebude psát, že pro každý vlastně zvláštní plast třeba v tomto případě, tak se mi nebude chtít psát novou a novou query. Já si můžu připravit dotaz, který je obsahuje proměnné. A poslat tenhle dotaz, přesně tak, jak vypadá, není jako tam na to zvýrazný, přesně tak, jak dotaz bude vypadat. S tím, že tam se to posílá v JSONu, kdy posílám query a posílám s tím i hodnoty proměnné. Takže já můžu poslat tenhle dotaz na různý platy. Jediné, co se mi bude měnit v tom requestu, v tom body celého postu, tak jsou hodnoty těch tlaků a
moje GraphQL bude k tomu odpovídat s náležitýma entalpiema v tomto případě. Ten zápis možná je takový trošku zvláštní. Já jsem třeba ještě tady takhle ukazoval, tohle je takový zjednodušený zápis. Tady před tuhle zápisnou může být právě slovo query, což je ukázka jako jednoho toho druhu těch dotazů. A je to celý obalení takhle, že já vlastně řeknu, že je to tlak, že je to integer, který je povinný. A vlastně, když budu mít třeba tu aplikaci, co jsem ukazoval před chvílí, tak ona mi přímo dokáže říct, že dává do tlaku třeba string, ale měl by tam být int, protože ono už to dávno ví, že tohle má být integer. Takže se to takhle trošku jako dá, jaký ty data do toho lezou. A vlastně ještě než to vyjde na server, tak už mi to dokáže říct, že to je chyba. Ráno pohledu dotaz na fragmentaci dotazů. Jestli je potřeba vždycky vyjmenovávat všechny tyhle věci, které toto apičko může vracet. Jedna možná taková nevýhoda, nevím, jestli je to nevýhoda, je, že GraphQL nikdy nevrátí všechny pole, které umí, které odporuje. Je potřeba je vyjmenovávat. A v rámci toho jednoho dotazu by byla třeba hovedina, když bych chtěl třeba vypsat všechny fyzikální veličiny a zároveň jednu nějakou konkrétní z nějakých důvodů, vypisovat k ním to, co vlastně chci u nich vidět, vypisovat to na dvou místech. Proto existují tzv. Fragmenty, kdy já si nadefinuju fragment s nějakým názvem nad nějakou fyzikální veličinou a řeknu, že chci, aby mi to vracelo jméno. S tímhle zápisem, ve tři tečky a název toho fragmentu, když to tenhle jeden velký dotaz trošku na server, tak GraphQL udělá to, že vlastně dosadí ten fragment sem a bude to fungovat, je to vlastně jasný. A teď se podíváme na stránkování. To je takový zajímavý velo. Řekněme, že máme fyzikální veličiny. Překvapivě. A chceme je stránkovat. Těch způsobů, jak to udělat, existuje bambilion. Každý si to může udělat úplně po svém. Nicméně jeden takový doporučovaný způsob, jak to dělat, tak je využít first a after, kdy dostávám nějaký kurzor, k tomu se dostanu za chvíli, co je to vlastně kurzor, a když pošlu v parametru ten kurzor, tak to API vlastně vyhledá všechny fyzikální veličiny s zadaným kurzorem a můžu to eventuálně ještě jako limitovat, že chci první dvě veličiny za tím kurzorem. Takhle jako je to doporučovaný, není to úplně hodný. Nicméně vystává problém, kde si ten kurzor, protože tak aby to vlastně vrátí název veličiny, vytlak, entropie, ale ten kurzor toho nedá úplně smysl, aby tady byl ten kurzor, protože to samo o sobě nemá s tou veličinou vůbec nic společného. Takže jeden ze způsobů, jak to udělat, je vytvořit si další takovou virtuální úroveň, kdy se vrátí kurzor a vrátí se vzal toho grafu, kde mám skutečně tu moji fyzikální veličinu. Takže teď, jestli si to umíte představit, ono to vrátí v podstatě pole, kde bude kurzor a potom nějaká ta veličina, jejíž jméno mě zajímalo. Čili teď už můžu získat jednotlivý kurzory jednotlivých veličin, jednotlivých těch uzlů toho grafu a odkazovat se na ně v parametru a nějakým způsobem je vylistovávat. Nicméně takhle je to možné udělat týdně. Problém by vyvstal, pokud bych chtěl do té odpovědi ještě zanést informaci o počtu těch veličin. Protože ono mi to tady vrátí v pole, ale jak bych si ho musel spočítat. Já bych radši, aby mi to API vrátilo rovnou, hele, těch fyzikálních veličin znám 15. A tady je náš. Proto představíme další problém samozřejmě. A takhle se to jako doporučuje dělat. Kdy tady ten vnitřek zůstává pořád stejný, ale vlastně ovalíme to do jakýsi hrany z terminologie grafové teorie a tady už vlastně na té úrovni můžu říct, že mám 15 veličin. Je to jasný? Já si myslím, že jo, ale dobře. Tak já to ukážu.
Tady mám daleko zábavnější příklad. Je tam příklad, kde je snad úplně všechno, co jsem ukazoval, a dokonce některé věci navíc. Posílám dotaz. Tady je databáze filmu, tady nejsou fyzikální veličky, já myslím, že to je film. Posílám nějaký dotaz, kdy vím, že do toho dotazu bude vstupovat idečko filmu a bude do toho vstupovat, jestli chci ten dotaz, aby vrátil s planetama, které se objevily v těch filmech, anebo bez planet, které se objevily v těch filmech. To ovlivňuju datama, kterými tečou s tím dotazem. Je tohle jako taková připravená šablona toho dotazu. No a tam se teda všechny filmy na první dva po tomhle filmu, chci vědět jejich celkový počet a nějaký dodatečné informace, jestli to má třeba další stránku, protože tady zrovna stránku. A chci vypsat všechny filmy, které se chci jako takhle aliasovat detailně. A všechny filmy, všechny pole toho daného úzdu jsou daný fragmentem, který je napsaný tady. Ten fragment sám o sobě může nést taky samozřejmě nějaký aliasy, nese prostě všechno, co chci vědět o tom filmu, když použiju tenhle fragment. Plus navíc je tady taková forma dostávkování, že chci vědět jenom první dva. A je tady ještě možný udělat takovýhle direktivy, který omezí, že to tam budou ty connectiony s planetama nebo bez planet. Takže ukážu, jak bych využil tuhle šablonu dotazu. Mohl bych tady posílat s datama FOSS. Dobrý, jo. Teď to spustím. A přišlo mi to bez planet. Možná jste si to nevšili, tady to takhle už nejsou planety. Tak já to ukážu ještě jednou. Tohle je celá odpověď. A teď si změním předpisní šablony. A teď mi to přišlo i s planetama a je tam toho hapu. Takže tohle je takový složitý request, jako ukázka toho, co všechno s tím měl dělat za neskutečný opičárny. Tak, teď se posunu o kousek dál. Podívám se ještě na mutace. Protože všechno, co jsem vlastně ukazoval, tak to jsou dotazy na to APIčko jako ve formě v podstatě getu, řekne. A kdy to tady vrací nějaký data. Ale aby bylo k něčemu, tak je potřeba mít nějakou možnost, jak ty data i ovlivňovat, jak ovládat ten server. Tomu slouží mutace, což je druhá taková velká rodinka dotazů. A v podstatě ten princip je úplně stejný. Jediný rozdíl je, že na základě té mutace se dost pravděpodobně něco vykoná. Vykoná se třeba nějaká změna stavu na tom serveru. Opět, můžu do toho prostě poslat, tohle je třeba mutace pro přihlášení, to asi uznám každý. Můžu do toho poslat uživatelské jméno, můžu do toho poslat heslo. A tohle je název té mutace, na kterou to posílám. A očekávám, že se mi vrátí nějaký autorizační token. A ten token se mi skutečně vrátí, ono se na serveru něco provede, přihlásí se ten uživatel a vlastně tady vylistovávám, co chci zase vrátit. Takže svým způsobem je to taky query, ale očekává se, že se tam něco stane prostě na tom serveru. No, vidíte, že ta struktura je úplně stejná, která byla u dotazů, akorát, že jsem zpuntoval vnitřní stav té aplikace. Tomu slouží, jak je to úplně stejný. Myslím si, že to je docela chytrý způsob, jak se takhle dotazovat. A teď se pomalinku blížím k závěru a pustím sem další speakery. Moje doporučení je používat tuhle knihovnu. To je knihovna na straně PHP. Dneska jsme si s ní vlastně hráli dopoledne a na frontendu jsme používali Apollo, kdyby to někdo zajímalo. Takže to bude na videu. Tohle je projekt, který jsme si dneska dopoledne hráli. Takže můžete ho vzít jako nějaké odpíchnutí se od nuly. Tohle je dokumentace, která je skvělá na čtení a skvělá na učení. Pochopíte tam v podstatě úplně všechno, co potřebujete.
A tohle je dokumentace, která je asi milion řádek dlouhá. A je tam do největších podrobností, do největších zákrutí toho API, pokud by vás to fakt hodně zajímalo. Už to odmírám. To je teda z mojí strany vše. Tohle je ta přesně, je tam gramatika. No to všechny programátory tady právě zajímá, tak jsem si to tam dal. Takže pokud vás zajímá gramatika, tak je to tady. A pokud chcete vědět, jak to funguje, tak to je tady. A to je můj blog. Rád vás tam uvítal. A teď je prostor na spoustu dotazů, pokud některý jsou. Takže rád zapomínám. Pojdi. Jak se to rozhodnutí do toho Edge má nějaký důvod, nebo proč je to zrovna Edge, má to jako spojitost jako s významem hrany v teorii grafu, nebo je to prostě jedno, že se řeklo, budeme tomu říkat hrana, protože je to grafový? Je to, protože se řeklo, budeme tomu říkat hrana, je to grafový. Nevidím v tom žádnou hlubší souvislost. V tom mutaci login si očekával token, ale je tam napísané JVT, ale vrátil se token. To je chyba. To JVT projevotka vůbec nemám být, ne? No, může to tady být, ale tady by mělo být JVT. Já jsem jakoby, když jsem připravoval tu prezentaci, tak jsem si hrál na GraphQL API server a vrátil jsem špatnou odpověď, takže to je můj chyba. Ta mutace versus query, to je jenom spíš jako nějaká best practice, tak nazývat, nebo jako to má nějaký vliv na tu funkčnost, protože... Myslím si, že to může mít vliv na nebo že některé frontendové frameworky můžou pracovat jinak s cache v případě dotazů a v případě mutací. Jo. V tomhle si myslím, že to může mít do zásadní vliv. Jinak jakoby, co se týče to, když to vezmu fakt jako hodně obecně, tak není problém pomocí query utovat. No, ten rozdíl je v tom, že query se můžou zpracovávat paralelně. Že když pošleš na server 10 query, tak se může použít všech 10 na jednou, zatímco ty mutace jdou postupně tak, jak přišly. Taky. Mutace jdou postupně tak, jak přišly, na kamer. Když to query jdou paralelně. Už dá se to někdy dokumentovat, že API má pro to podporu? Asi neumím odpovědět. Ta aplikace, co jsem ukazoval, tak ta mi na to přijde jako fajn, ale není to úplně dokumentace. No, jako, no nevím, myslím si, že by to mohlo být jako dostatečný, protože vlastně u každého toho uzlu toho grafu vlastně můžu dát nějaký description, nějaký popis toho, co to dělá, a to všechno je v tom programu vidět, takže vlastně si to můžu procházet. Pokud bys chtěl nějakou lepší dokumentaci, tak fakt nevím, neumím odpovědět. Možná jestli víš, třeba jestli nenapadá tě. Já myslím, že to v tom grafiku bylo tak nějak jako v podstatě to samé, co by bylo v tom API. Akorát možná bych měl zdůraznit, že grafiko minimálně ten, co je API, co jsem ukazoval, nepodporuje mutace. Nevím, jestli ten, co se dá nainstalovat, to zvládne. Mohl by, ale neskoušel jsem. Jazyk pěkně jsou pak různé volby. A pokud to člověk tam bude interpretovat a pak pokládat ty příslušné dotazy na třeba SQL, tak nestane se, že tam bude jako snadno vytvořitelný nějaký jako útok na tu databázi tím, že si prostě řeknu něco do hloubky 6 a vyvolám tam tolik joinů, to bude kombinatorická expoze a zavíc to SQL, nebo jsou nějaké způsoby, jak většinu těch use case pokrýt efektivníma dotazama v SQL. Zopakuju ve zkrácení verzi ten dotaz. Jestli teda, když to vezmu ani ne tak na SQL, jestli existuje teda nějaká ochrana proti tomu, aby to na tom serveru ta query úplně neexplodovalo, že ten server se bude snažit vyřešit hrozně komplexní query, nějaký dotaz. To většinou třeba ten Webonix to řeší takovým způsobem, že se tam dá zamknout kontrola ochrany složitosti toho dotazu, protože já jsem to ukazoval i dopoledne na workshopu. Kde vlastně, protože je to graf, není to strom, je to graf, čili já se můžu ptát pořád dokola, jak u blbečku nad vodečku. A když položím takovýhle složitý dotaz, tak server by se ho snažil vyrušit. A případně prostě já si můžu vygenerovat milion dlouhý dotaz, protože jsem nějaký záškodník a server na tom schoří. Takže pak se dá zrovna nějaká taková ochrana, jakože to vrátí, že už je to až moc zacyklený, že to je hovedené.
odpověděl jsem to dostatečně. Jako na úrovni SQL to už je tvůj problém. Asi. Tak to vypadá, že jsem všechny dotazy, nebo kdybych si máme nějaký takový to online dotazování, asi ne na story. Ale já bych si to zeptal. Protože vlastně jako tohle, chápu to tak, že GraphQL je prostě spíš definice, jak to celé má fungovat, ta měna dál. A teďka vlastně na té straně toho PHK já potřebuji vlastně to nějakým způsobem jako převést do nějakého něčeho, abych se dotázal těch svých databázových vrstvíček a tohle. A pak to nějak zase přepracovat zpátky do nějakého toho response. A k tomu mě tam slouží ta knihovna, kterou to tam máš změněnou. Ale takže možná, že ta knihovna není prostě nějak magic, jakože to je spíše nějaký tool, takže tam je kolem to asi hromada práce, jako jak s tím pracovat. Je to hromada práce s tím pracovat? Je to hrozný bosen. Já si myslím, že tato knihovna je docela dobrá z mýho pohledu a je fajn, že některé firmy ji fakt jako produčně používají. Nicméně vlastně na workshopu ona jako by default se definice toho grafu skládají v poli. A já si zapamatuju fakt hodně, ale tohle prostě dost hlavně nenajdu, jak má být struktura toho pole tak, aby to fungovalo. A ona to ještě většinou jenom, když to nefunguje, vrátí k nejkochucký chybí. Takže já si myslím, že každý si to potom ve výsledku stejně zabalí do nějakého jakože objektového buildu, který mu vrátí to pole. Ale jako ve výsledku se dává opravdu nějakému procesoru prostě obrovský pole, kde jsou navěšeny nějaké jakože anonymní funkce, které se zavolají prostě až to bude potřeba. A ono tento projekt je Blackmagicem a vypadá to na tý konci. Já možná jsem úplně nezodpověděl. Nebo tak jako trošku, jo. Trošku, tak možná. Nebo se zkusit to nějak jinak, jako se pojede konkrétně. Co na mě jako programátora jako bude vlastně za úkol, když budu mít jako začít dělat nějaký... A ten posled. Musíš, jak jsem ukazoval dneska jsme na workshopu dělali, je potřeba vlastně nadefinovat nějaký ten endpoint, který se to API bude prozrazovat na venek. Potom je potřeba, ono to vrací nějaký typ a teď vlastně tomu typu je potřeba, ten typ je třeba naučit, co se stane, když se uživatel zeptá na jméno, nebo co se stane, když se uživatel zeptá na IDčku. Takže já si můžu prostě na této úrovni vytáhnout uživatele, poslat to do nižších úrovní toho grafu a ty nižší úrovně dostanou toho jednoho konkrétního uživatele a jenom z něj prostě na tátky musí vytáhnout IDčko. Takže jako z mého pohledu je to fakt hrozně posté, nemusíš to napsat. Asi si myslím, že to je dobře na tom stát. Já bych nerad dělal to, že by do grafového API zakládal jako entity z mýho modelu a řekl vraj si. Jsem rád, že to tak je. Na stejný to napíše za chvíli. Že? Na stejný to napíše za chvíli, nějaký pasáci. Je to určitě. Tam dáš prostě entity manager a řekne, dělají z toho API. Jo. Počkej chvíli, než někdo napíše to, že tohle, a já to nebudu říkat do kamery, protože bych tě dopadám sám. Nechci. Dotaz. A nejde tam takového přístupu do PHPčka, když jako tam řeknu pro každý typ, co to má udělat, že při velmi jednoduchým dotazu tam vlastně budu muset vědělat ten kus jedna dotazu? To je taky tvůj problém. No, a jestli si jako dá řešit jinak, než abych šahal do toho, do té grafky PHPový knihovny. Tak ono to hodně jako záleží na tom, co uděláš na těch jako vyšších vrstvách toho uzlu. Na tom uzlu předchozí. Já tady jako říkám, že tím, v podstatě to, co jsem ukazoval dneska dopoledne, tímto problémem trpí. Ale pak, když bych to dělal trošku chytřeji a na těch horních dotazech si prostě vytáhl to, co potřebuju a vlastně poslal to do spodních vrstev, tak jsem ten problém eliminoval. Takže myslím si, že tohle ale jako není problém v GraphQL. GraphQL prostě funguje nějak, protože tam je doplněno a to je naprosto irrelevantní. Jo, takže tohle bych neřešil jako návrhem grafu nebo spíš návrhem modelu a dobrýho jako dotazu na ten model. Vypadá to, že ruce už nejsou, tak ještě nebe. Ty mutace jdou zakázat, nemusí. No, když nedefinuješ mutaci, tak si zakázal, protože neexistuje. Tam v podstatě je jako, když vytvoříš mutaci, tak ji musíš nějak jako exponovat pro veřejnost,
a tím pádem je možný se na ní dotazovat a už je na tobě, chci ověřit třeba oprávnění, jestli to může uživatel dělat. To je další věc, to třeba nechceš dělat v API, to prostě deleguješ dál někam do modelu, který řekne, může, nemůže dělat. To samý query, definuješ query a dokud ty prostě nedáš ty knihovně, aby prostě s tím začala pracovat, tak to query nemůžeš pokázat, protože ten endpoint takový neexistuje. Můžel bys to spíše na vystavání dat, když máš nějakou databázu daty, a nebo bys použil ten GraphQL spíše k tomu, že máš nějaké výpočetní nějaké modely. A přímo ten příklad na začátku, co jsem ukazoval, to si myslím, že je perfektní příklad na GraphQL, protože ty chceš něco vypočet, ale nechci všechno. Když si říkáš přesně částky, co chceš, a tím pádem přiši ten právě tady vidím ten potenciál. Já bych tohle API použil na úplně cokoliv v podstatě, jakože bych tím nahradil prostě REST naprosto regulérně. Třeba jako když vezmu ty uživatele, nebo jak jsou tam ty filmy, je to jakoby úplně fůl. Já prostě postupně to API roste, já přidávám jako další vlastnosti tomu filmu a dávám možnost uživateli na frontendu vybrat si jenom to, co skutečně potřebuje, nebo dává možnost tomu, kdo to exportuje, importuje, co já vím, aby si vybral fakt všechno, co potřebuje. S tím, že docela zajímavá vlastnost, kterou já jsem nezmínil, a to se mi nezmínil schválně, že Facebook se trošku chvástá tím, že tohle API je bez verzí, že nepotřebuje verzovat. Já jsem to nezmínil z toho důvodu, že s tím nemám žádné zkušenosti, opravdu neumím úplně představit důsledky tohle jako vyjádření. Nicméně oni právě se dají některé ty vlastnosti toho grafu, některé ty listy celého toho grafu se dají deprivitnout a v tom případě oni sice fungují, ale nejsou vidět na venek. Takže staré aplikace fungují, ale nové aplikace už by teoreticky neměly využívat tyhle listy, protože je nevidí. Pokud to někde neušlení. Jo, právě. No, není to vidět jako v introspekci celého toho schématu. Kompletní, nebo ne? Nevím, co to znamená. Nemám dostatečné vzdělání, abych na to zodpověděl. Když tady někdo budu. Možná nežste explicitně, ale pokud jsem slyšel, že podle mýho názoru jako GraphQL je jako lidská funkce nad restem, jako na všechno, co se dneska dělá v restu, tak jako se bude dělat GraphQL a že jako plinže něco se hodně něco jiného, je to tak? Myslím si to. Jo. Já zmíním to ještě. Doporučuji jsem to pomoct na 80. osobě v Plzni. Byla přednáška o serverless architektuře postavení nad GraphQL, kdy na laudách Amazonu jedou biletu nějaké jakože endpointy toho GraphQL a oni to používají, já doufám, že to jako neříkám době. Protože to přesně nějaká doba, ale pokud si pamatuju, tak oni používají GraphQL jako nějakou proxy pro svoje staré API, nebo protože vy se vlastně dotazujete na lomeno GraphQL někam a někde v tom cloudu se stane to, že některé části toho grafu propadnou na staré restové API, některé části grafu se můžou zeptat přímo databáze, některé části grafu se zeptají. Zeptají se paní, která sedí na pobočce, jak to vlastně je. Prostě mají jako takovýhle proxy na všechny možné služby, takže se teda použít třeba i na přechod prostě ze starého API na jiný. A budou na jiný prostě zajímavé. Takže si myslím, že to je přirozená evoluce tohle. Je fajn, že tohle jako někdo odmyslel, protože už mockrát jsem si říkal prostě nějakou takovou ideu, ono to prostě existuje, takže to nemyslím, že to zjá. Nevidím dotaz? Jo, že jestli se ten query musí posílat vždycky přes get parameter, nebo jestli to je... Ale můžeš to posílat přes get parameter. Doporučovaný je to, tak jak jsem ukazoval, to je přes tělo post. Posíláš post a v těle je ten dotaz. Nicméně můžeš to posílat i přes jako parametr getu. Asi to ničemu nevadí, si myslím. Stejně jako když se přihlašuješ do takovýhle API, tak musíš být na nějakým šifrovaným spojení ve výsledku. Je rozumí dělat to přes ten post. Ten dotaz může být asi nezpůsobný. Existuje něco jako GraphQL databáze? Já jsem viděl jsem něco na tom způsob, ale já se na to budu odpovědět, protože jsem to si důkladu zavřel s tím, že to nechci číst. Zeptám se takhle jako do davu, existuje nějaká GraphQL databáze? Grafová databáze? Ne, GraphQL databáze.
Co jsi myslel vlastně? Že by se na ní dělal dotazovat jako... No, já jsem to myslel. Jsi místo SQL tak psal. No, já jsem to myslel. Já jsem totiž viděl něco jako, že PostgreSQL. Jo, do Postgre nějaká extension, ne? Něco takového existuje. Co? Postgres? To je restaurace, to padá na tě, to taky existuje, ale ono existuje i PostgreQL. Něco určitě existuje, na ten způsob. Kdyby grafní databáze, to vlastně není nic jako neobjevýho, ale tu ten styl dotazování existuje. Jak se to jmenuje? Graf PostgreSQL. Graf PostgreSQL. Ještě kdybyste mohl, takže teda když chceš, takhle píš vlastně dostat do svého projektu, tak v podstatě musíš definovat endpointy, všechny ty datové struktury, které chceš vystavit, nějaký ty aliasy, co jsi tam měl? Ne. Všechno, co jsem tady v podstatě ukazoval, tak to jsou jako ty třeba ty aliasy, to už je něco, co já si tam dodávám. Takže tohle jsou věci, které to aliasy takže když chceš udělat novej, nebo když chceš vystavovat grafy, to API, tak musíš vlastně stanovit, kde jsou ty nejvyšší úrovně těch uzlů v tom grafu, musíš říct, co se děje, když člověk přistoupí dál, takže jakoby propojit nějak ty další uzle. A když se dostaneš vlastně na konec toho grafu, k listům toho grafu, tak musíš říct, co se stane, když uživatel chce tenhle list, to znamená vrátit nějaký data. To, že to mám udělaný takhle třeba jako dneska dopoledne jsem ukazoval na Doctrine, to je protože prostě Doctrine používá, ale to už je jakoby bezpředmětný pro celý návrh toho API. Jasně, takže teda endpointy a typy vlastně na všechny, který tam používá, ano. Potom ke každému typu a ke každému endpointu musím definovat, jak jsem říkal, repozitory, který jakoby nějakým způsobem od někud ty data bere a předává to vlastně zpátky té knihovně, která to pak překládá do JSON a posílá to zpátky. No jo, připravuje si to, je to udělat nějakým jako lazy způsobem, jo? Že se to nevytáhne hned všechno, ale prostě čeká to, až si doplaveš na ten list a pak se to přes closure jako vrátí. Což je přesně to, co jsem chtěl říct s tím, že je to booster, prostě je s tím poměrně dost práce, ale myslím si, že ty benefity, které to přináší, jsou super. Na druhou stranu, jakoby no, můžeš vzít entitu a jako seriálně jsme podávat jí do JSONu prostě rovnou z modelu, zase otázka, jestli to chceš dělat takhle. No. Takže jakoby stejný problém, jiný řešení. Napadá ti nějaký use case, kdyby se tom vůbec jako nevyplatilo? Kde jako REST je vždycky jako prostě... Nevyplatilo by se ti to, když nechceš API, ale proč by si chtěl REST? Ale pro, jako je tam třeba to, co jsem říkal, že ty nemůžeš, pokud je mi známo, teda nemůžeš říct, dej mi všechno, co tenhle typ umí. A tak hlavně zásadní rozdíl oproti RESTu, že GraphQL přenáší jakoby mentální zátěž na toho, kdo píše ty frontendové aplikace. To znamená, jako je to těžší uživatel, aby chápeš. Ty v podstatě musíš toho uživatele, aby naučil psát GraphQL dotazy. Oproti tomu, že si jenom tečne nějaký JSON. Takže takový... Když to taky si nemyslím, že je pravda, že tam můžeš mít funkci, který jenom řekneš, vrať mu tuhle z toho a on to vrátí. Ne, vždycky tam musí být vlastně definovaný i to, co chceš napsat. On si ty dotazy prostě místo toho, aby si ty dotazy napsal na server, tak on si je napíše na klientele. Spůlky. No ne, on si napíše v tom grafky, ale ty je třeba určitě něco jiného. Čili pokud by si chtěl mentálně ulevit kodéru, tak mu dáš endpoint na REST a on se prostě jenom zeptá na ten REST a on mu to vrátí JSON v přesně stanovených formátů. Když to takže prostě máš API, které ti konzumují, jakoby ne, protože to zrovna nevidí. Dobře, tak to je zajímavý dáte. Tak tohle API je pro vzdělané lidi. To se bude těším vzdělat. A to nebo dvou bych to zaručil. Ještě někdo se chce zeptat, nebo já tady budu sedět a něco dělat, prokrastinovat, tak ať si to užívám prokrastinaci, ne? Já jsem ještě k tomu, jak je složitý ta aplikace, tak já jsem na pocitě, že celý vlastně za motivace toho Facebooku nad tímhle byla ta, aby vlastně to klučovou říkalo Relay, že to má nějakou spojitost, já přesně toho nevidím, ale že vlastně tam pak ten Relay skládá ty dotazy sám, že jako nad tím něco je, že nemusí ten
redax nebo co dělat celý ty grafky o letaze, ale schádat to Já to určitě tohle se mi na já reálně nepoužívám, protože se mi to zdálo hodně složitý a vlastně jsem prostě taky tady, abych to zvládlo nějak jako pochopit a používat v pohodě. Ale jedna ze skvělých vlastností Relay je skutečně to, že když se třeba na frontendu staví reaktivní komponenty, tak ty komponenty vlastně tvoří jakoby takový strop komponent a ta stránka se prostě nějak skládá. A Relay funguje tak, že se vlastně jakoby, lze nadefinovat fragmenty, což jsem ukazoval, který vlastně ta komponenta chce a ono potom se vezme vlastně celá ta cesta toho stromu, poskládají se ty fragmenty a Relay položí jeden dotaz složený z těch fragmentů, což si myslím, že je hrozně skvělá jako vlastnost jak to dělat. U toho Apollo jako by to jde dělat taky, ale už je to trošku víc manuální zhole. Ale tohle už je skvělá vlastnost. Tak jo, děkuji vám za pozornost a hezký den.